Já jsem nazval tu dnešní přednášku Raketoplány odcházejí a pod titul jsem napsal trošičku jinak, protože jak je to třeba na těch plakátcích, co splnili a co nesplnili. Protože to, že letos bude ukončen jejich provoz, nám dává příležitost právě udělat takovou jakousi inventuru toho, co se povedlo a co se povedlo méně nebo vůbec ne. Tak když bychom chtěli jít do té úplné prehistorie amerických kosmických raketoplánů, tak musíme začít vlastně v době ještě předtím, než první američtí astronauti přistáli na měsíčním povrchu v rámci projektu Apollo. V roce 1968 NASA zahájila studii mnohonásobně použitelného kosmického prostředku, protože bylo vcelku logické, že mnohonásobné použití těch nosných raket nebo nosných prostředků všeobecně se očekávalo jako další krok ve vývoji kosmonautiky. Protože to, že do té doby se používaly jednorázové rakety, které byly při vynesení kosmického tělesa, ať už tedy družice kosmické lodi nebo meziplanetární sondy, se kompletně celé vlastně spotřebovaly. A to samozřejmě při té výrobní ceně, byť teda nevím, větších sérií, bylo přeci jen drahé. Takže se uvažovalo o tom, že by se kosmonautika mohla dostat na roveň, řekněme, dopravě letecké, kde taky prostě, když někam něco dopravíte letadlem, tak to letadlo můžete použít opakovaně a nezahodíte ho po každém přistání. V roce 1972 po těch interních studiích, které byly velice ambiciózní, protože předpokládali, že kompletně celé to nové zařízení bude mnohonásobně použitelné. Tak v roce 1972 bylo zadáno několik kontraktů, na jejich základě měly být vypracovány už detailní technické požadavky a technické představy o tom, jak by ten stroj měl vypadat. Ale ukázalo se, že plné mnohonásobné použití, uvažovalo se například o něčem podobném, co teď Bart Rutan dělá v rámci vývoje toho kosmického, já tomu říkám spíš skákadla, ne kosmické lodi, Spaceship 2, že jak první stupeň, tak druhý stupeň budou okřídlené a oba dva budou pilotované. A stejně tak, jako to prostě teď vypadá s tím Spaceship 2, který má vozit na ty krátko minutové návštěvy vesmíru turisty z, řekněme, v Novém Mexiku. Tohle se ale ukázalo být jednak velice drahé co do vývoje i stavby a za druhé do jisté míry se do toho zapojily i americké vojenské síly, které vyžadovaly velkou manévrovací schopnost toho právě druhého stupně, aby v podstatě při tom plnění těch vojenských úkolů, s kterými se počítalo u toho raketoplánu, mohl raketoplán přistávat velmi daleko od průmětu oběžné dráhy toho raketoplánu na zemský povrch. V podstatě požadovali možnost přistát až 2000 mil doprava nebo doleva od té původní trajektorie.
Z toho se nakonec vyvinula to schéma, které známe dnes, to znamená ten okřídlený družicový stupeň, vybavený těmi třemi hlavními kyslíkovodíkovými motory, odhazovací nádrž, která je jediná vlastně nepoužitelná dvakrát, ale o které se předpokládalo, že vzhledem k své relativní jednoduchosti nebude příliš drahá. A potom sice několikrát použitelné, ale ne v desítkách startů, pomocné vzletové motory SRB. V roce 1976 byl postaven první kompletní raketoplán, ale raketoplán, který byl určen pouze pro lety v zemské atmosféře a měl sloužit k tomu, aby se na něm vyzkoušeli pilotáže během přistávání na Zemi. Celkem byly postaveny tedy 6 těch exemplářů. Ten první, výrobní číslo 101, Enterprise, se původně měl jmenovat Constitution, ale v té době byl velice populární televizní seriál Space Trek a na základě celonárodního bombardování jak tedy NASA, tak amerického tehdejšího prezidenta ze stran fanoušků tohoto seriálu byl nakonec nazván Enterprise. Ten Enterprise původně se počítalo s tím, že po ukončení těch zkušebních letů v atmosféře bude přestavěn na plnohodnotný raketoplán, který by byl schopen letu do vesmíru. Ale ukázalo se, že jeho konstrukce byla podstatně robustnější a tedy i hmotnější, řekněme těžší, než u těch dalších vyrobených kusů. A proto se nejevilo být vhodným ho dokončit jako letuschopný do vesmíru, letuschopný raketoplán. 102 byla postavena už, nebo stavěna už s přihlédnutím ke zkušenostem s testováním jednotlivých částí toho raketoplánu a už vyhovovala svými parametry pro lety do vesmíru. Challenger, který, jak vidíte, má výrobní číslo 099, byl původně určen k lámacím zkouškám. To znamená vlastně k mechanickému vyzkoušení pevnosti jeho konstrukce, až tedy byl skutečně teda zlomený křídel, by se dalo říct. Ale vzhledem k tomu, že teda ten Enterprise nemohl být, nebo nechtěl být přestavěn na ten raketoplán pro vesmír, bylo rozhodnuto ty zkoušky nedělat tak drastické a přestavět ten 099 na raketoplán pro vesmír. Pak další Discovery, Atlantis a Endeavour, které jsou dneska jedinými tedy letuschopnými raketoplány. Hovořil jsem o tom, že tou hlavní a jedinou vlastně plně mnohonásobně použitelnou částí je ten takzvaný družicový stupeň, čili orbital vehicle, OV. Ten se stává vlastně stavebně ze 4 částí. Tou jednou částí je příď, která obsahuje kabinu pro posádku. Za ní následuje trup, kterým je nákladový prostor. Zadní motorová část s těmi třemi kyslíkovodíkovými motory a to vlastní deltovité křídlo. Další částí, o které jsme už mluvili, je ten external tank, ta odhazovací nádrž. Říká se tady v češtině, bohužel tady nádrž
singuláru, co to vžilo, ale ve skutečnosti jsou to nádrže dvě. Ta přední, taková vejčitá část, je nádrž na kapalný kyslík a ta delší, válcovitá se sférickými dny, je nádrž na kapalný vodík. Proč jsou takhle různě velký, to je jasné. Vzletová hmotnost těch pomocných vzletových motorů SRM je 2x590 tun a jejich celková délka je 45,5 metru a průměr 38 metrů. Jsou sestaveny z jednotlivých dílů, protože takhle velký raketový motor na tuhé pohonné látky se nedá odlít v jednom kuse. Proto, jak tady vidíte, jsou ty jednotlivé části děleny vždycky takhle po dvou, ty prostřední, a tady ta přední část s tou první sekcí se spojí ještě ve výrobním závodě do jednoho transportního celku a jsou z toho státu Utah, kde jsou vyráběny, dopraveny na kosmodrom na Floridě vlakem. Mimochodem, stalo se už dvakrát, že při tom transportu ten vlak vykolejil a v jednom případě dokonce, když jel po takové estakádě připomínající tedy svojí konstrukcí doby osidlování divokého západu, to znamená dřevěná konstrukce, tak se pod váhou toho vlaku dokonce ta estakáda probořila a několik těch segmentů bylo poškozeno. Nicméně ani v jednom případě to nebylo potom následováno havárií raketoplánu, protože ty poškozené kusy byly nahraženy. Tady právě vidíte to dělení do těch jednotlivých částí, které se pak spojují na Kennedyho středisku na Floridě. Tady je ještě pohled tady na ten družicový stupeň, takové perspektivní perspektivním zobrazení. Tady si všimněte právě toho nákladového prostoru, který je zhruba 15 metrů dlouhý a má plus minus necelé 4 metry v průměru, který se dá využít právě pro dopravu toho užitečného zatížení na oběžnou dráhu. Výhodou toho raketoplánu, každopádně, kterou splnil, to je jeden z těch splněných, řekněme, záležitostí, je ta, že jak při startu, tak při přistání je to užitečné zatížení, i teda lidi, kteří to užitečné zatížení doprovázejí, vystaveno podstatně menšímu fyzickému namáhání, zejména co se týče přetížení. Při startu to přetížení nepřesáhne 3G, zatímco u běžných nosných raket dosahuje minimálně dvojnásobku až trojnásobku, 6 až 9G, podle konstrukce té nosné rakety. A při návratu do atmosféry dokonce je to zatížení ještě menší, 1,5G. Poněkud horší je to s vibracemi, ale i ty vibrace jsou menší než u klasických nosných, nebo aspoň u většiny klasických nosných raket. I když v prvních dvou minutách letu, když pracují ty motory na tuhé pohonné látky, tak astronauti si stěžují, že v těchto 120 sekundách v podstatě nejsou schopni přečíst na obrazovkách počítačů, které mají na palubní desce, nejsou schopni prostě přečíst vůbec nic, jak se to klepe. V roce 1977 byly zahájeny první zkušební lety Enterprise v atmosféře.
Nejprve se zkoušel pouhý start a potom přistání na hřbetě transportního letadla, který byl upravený dopravní letoun Boeing 747. A poté, když se zjistilo, že to tady funguje, tak se uskutečňovaly, tady vidíte právě to umístění toho raketoplánu na tom transportním letadle. Když se teda ověřily aerodynamické vlastnosti té celé sestavy, se začaly dělat lety samostatné. To znamená, ten raketoplán byl vynesen tím dopravním letadlem do výšky kolem 10 km. Pak ten dopravní letoun přešel víceméně do střemhlavého letu a při tom střemhlavém letu se odpojil ten raketoplán a nastoupil vlastní klouzavý pohyb. Ten raketoplán létal jako kluzák. On nebyl vybaven motory, které by byly schopny pracovat v zemské atmosféře. Teoreticky by byly možné, aby fungovaly ty hlavní kyslíkovodíkové motory, jenže ty by potřebovaly mít tu připojenou odhazovací nádrž. Takže ten návrat na zem s částečně motorickým pohonem, s ním se počítalo akorát při nouzovém havarijním přerušení startu, kde však ty motory byly využity nikoli k urychlování, ale naopak k brždění a k zajištění návratu zpátky na místo startu. Tady vidíte další už prostě, když je ten raketoplán víc oddělen od toho nosného letadla. V roce 1979 byl dokončen raketoplán Columbia, to znamená, byl předán vlastně z výrobního závodu a o dva roky později, přesně na výročí letu Gagarina, 12. dubna, odstartoval do vesmíru. To nebylo záměrné, to bylo způsobeno tím, že ten start byl několikrát odložen z technických důvodů před vlastním vzletem. Ty lety byly označovány zkrátkou STS, což znamená Space Transportation System. Počítalo se totiž s tím, že ten raketoplán nebude jedinou součástí amerického systému dopravních prostředků pro kosmonautiku. Ten měl sloužit pouze k tomu, aby vynesl nějaké užitečné zatížení na nízkou oběžnou dráhu kolem Země, tak maximálně do výšky 500 km, případně aby ho dopravil zase zpátky dolů na povrch Země. Ale na to měly navazovat ještě další prvky. Zejména to měl být meziorbitální tahač, který měl být trvale umístěn ve vesmíru, zásobován pohonnými látkami, dopravovanými tam raketoplánem, a ten měl převzít další navádění těch jednotlivých třeba družic, například na geostacionární dráhu. Další taháč měl sloužit na přelety mezi nízkou dráhou kolem Země a nízkou kruhovou dráhou kolem Měsíce, protože se počítalo s tím, že někdy v budoucnosti se bude zase tedy navštěvovat Měsíc. Ale to všechno zůstalo víceméně, nebo ne víceméně, zůstalo vůbec na papíře, protože se velice brzo ukázalo, že ten provoz raketoplánu nebude tak, jak se říká po česku, einfach, čili jednoduchý. No. V té době se počítalo s tím, že flotila raketoplánu bude mít 4 kusy. A že tyto 4 kusy budou schopny uskutečnit nejméně 50 startů do roka. To znamená, jeden každý vlastně by měl startovat po měsíci.
Nikdy se toho nedosáhlo. Maximum, co se dosáhlo, bylo 9 startů za rok. A tato nízká frekvence se samozřejmě podepsala na jedné věci, jako jedna z příčin, ne samotná, a sice na tom, že se naprosto nesplnily předpoklady NASA ani amerických zákonodárců, kteří na to dali peníze, že se na to ušetří. Protože pokud by teda těch startů bylo tolik, tak protože jednou z nejdražších položek je lidská práce kolem toho raketoplánu, tak by prostě se to rozmělnilo na velké množství startů, a tedy velké množství dopraveného nákladu do vesmíru, a tím pádem by se jako mohlo hovořit o nějaké výhodné ekonomičnosti provozu raketoplánu. Poznámka pod čarou. V současné době se přípravy raketoplánu účastní kolem 12 000 osob. Tak si představte, co jenom prostě dělají mzdy. První posádka, to byli John Young a Robert Crippen. Raketoplán, jak už jsem říkal, k tomu letu STS-1 odstartoval 12. dubna 1981 a přes drobné potíže přistál úspěšně na základně Edwards v Kalifornii. První starty se končily přistáním na té Edwardsově letecké základně, vzhledem k tomu, že ta je vybavena velmi dlouhými přistávacími a vzletovými dráhami. Takže přitom, když vlastně se ti piloti učili teprve s tím raketoplánem létat, tam se taky prováděly ty klouzavé lety, tak bylo velice důležité, aby prostě měli prostor jak co do délky těch dráh, tak i co do šířky těch dráh. Jedinou výjimkou z těch prvních letů byl let STS-3, který skončil na letišti v Novém Mexiku na White Sands, na Bílých pískách, což je další taková raketová střelnice. Samozřejmě již od samého počátku provozu raketoplánu se počítalo s tím, že z jeho paluby budou vypouštěny družice. Tady vidíte například vypuštění družice pro Indonésii, Palapa, při 7. letu raketoplánu. Ta družice má k sobě připojenou malou raketu na tuhé pohonné látky, která se označuje PAM-D, což je Payload Assist Module, a D je jako Delta. To byl motor, který byl vyvinut vlastně místo toho taháče jako provizorní řešení. Ale po celou dobu, co byly raketoplánem vypouštěny družice na geostacionární dráhu, tak se nevyvinul ten taháč a používaly se právě tyhle typy. Ta družice i s tím stupněm PAM byla pomocí elektromotoru rozrotována na zhruba 60 obrátek za minutu, aby držela vlastně gyroskopicky svoji orientaci. A pak teprve byla pružinovým mechanismem vymrštěna z nákladového prostoru a teprve, když se vzdálila do dostatečné vzdálenosti, tak byl ten motor zapálen a urychlil ji tak, aby se dostala na tu dráhu s apogeem ve výšce zhruba 36 000 km. Tady vidíte vypuštění další družice, je to nějaký Intelsat, a nevím teď to číslo. A tam, jak je ta americká vlajka, tak to je, říkali tomu kolébka, cradle. Vlastně můžete si to představit, že je to jako
Vy jste vzali dva hluboký dětský kočárky, přeřízli je akorát za tou boudičkou a dali je prostě k sobě těma boudičkama a ty boudičky se mohly sklopit dozadu. To bylo z toho důvodu, aby ta družice během toho počátečního pobytu v tom nákladovém prostoru nebyla jednostranně osvětlována sluncem a aby se prostě nerovnoměrně nepřehřála. A těsně předtím, než byla ta družice vypuštěna, tak byla rozrotována, jak jsem říkal, a z té boudičky, která se rozklopila, vybrštěna nahoru. Další záležitostí, která se dávala v těch prvních letech provozu, byla německá laboratoř Space Lab, která poprvé letěla do vesmíru na STS-9C. Ta byla stavěna vlastně modulově. Když se tadyhle podíváte, tak možná tak tady vidíte takovou rýhu, kde na sebe nasedají dva válcové moduly. Buď se mohl vzít jenom jeden modul, to byl krátký Space Lab, nebo dva, to byl dlouhý Space Lab. V tomhle tom případě ta laboratoř byla připojena pomocí přechodového tunelu na kabínu raketoplánu a mohla fungovat ve vesmíru, stále připojena na systémy raketoplánu, z kterých brala všechny tedy potřebné spotřební věci, jako kyslík na dýchání a elektrickou energii, kterou na raketoplánu vyrábějí palivové baterie na kyslíku. Tady je další záležitost, která byla pro ten raketoplán unikátní a kterou v podstatě tedy zase splnil a nikdo jiný zatím to neumí. A sice, když máte nějakou havarovanou družici, tak ten raketoplán je schopen ji zachytit, uložit do nákladového prostoru, tam ji buď opravit, nebo dopravit na zem, kde může být tedy přímo v továrně opravena, repasována a znovu vypuštěna. Všechny tyhle ty věci se skutečně během těch letů uskutečnily. Takovým velice dramatickým nebo zajímavým způsobem byla oprava družice Solar Maximum Mission, astronomické družice, která byla určena pro sledování Slunce, zejména teda v období maxima sluneční aktivity. Ta družice, na ní selhaly gyroskopy používané pro stabilizaci a jakmile by teda stabilizace a orientace nebyla možná, tak by nebylo možné ani pozorování. A takže byli vysláni astronauti raketoplánem k záchraně té družice a použili přitom manévrovací jednotku MMU, to je ta krosna, kterou má ten astronaut, který je dole vedle toho nápisu, mají na zádech, která pomocí dusíkových trysek slouží vlastně jako takové letací raketové křeslo. Tady vidíte už toho astronauta, který doletěl k té družici a připojil se k ní. No, tady vidíte další záběr na něj. A tadyhle už vidíte tu družici uloženou na montážním stole v nákladovém prostoru. Oprava se povedla, družice pak byla vypuštěna znovu na svoji oběžnou dráhu. Tady vidíte záběr z té opravy. Jenže pak přišel ten nešťastný rok 1986, kdy havaroval raketoplán Challenger. Ten raketoplán Challenger, tam došlo k tomu, že v důsledku
špatné funkce těsnění v tom spoji mezi jednotlivými segmenty té urychlovací vzletové rakety SRB došlo k prohoření stěny té spalovací komory. Plamen zasáhl tu odhazovací nádrž, přesně řečeno vodíkovou část té odhazovací nádrže, propálil do ní díru a ten vodík samozřejmě bafnul. Ta nádrž vybuchla, ta exploze nebyla příliš bryzantní. Ale problém byl v tom, že jak vybuchla, vlastně zmizela, tak se změnily aerodynamické vlastnosti celé té sestavy. Ten družicový stupeň se otočil, vlastně dalo by se říct, napříč směru letu, a aerodynamické síly mu ulomily křídla a nastala celá destrukce toho raketoplánu. Ty motory, přestože jeden měl teda díru v boku, tak letěli dál neřízeně, to vidíte, jak tamhle prostě to dělá takový pěkný smyčky. Takže je potom musel bezpečnostní důstojník střelnice vyhodit do povětří, to znamená tedy aktivoval takovou pásovou nádrž, nálož, která se táhne po boku toho motoru. Ten motor se tedy vlastně rozlop na poloviny a díky tomu, že tam klesl tlak, tak přestal i hořet. Všechny trosky dopadly do Atlantiku, odkud byly postupně tedy vyzvedávány. A naštěstí, nebo tedy, pokud se dá tady hovořit o štěstí, tak byly nalezeny i ty části těch motorů SRB, na kterých bylo možno zjistit tu pravou příčinu. Následovala velká pauza v letech a změnily se i ty pravidla pro povolování startu, protože ukázalo se, že k té havárii přispěly velmi nízké teploty, které způsobily, že ty těsnicí kroužky a hlavně ten tmel, kterými byly do jisté míry kryty, zmrzly, kroužky přestaly pružit a ten tmel přestal lepit. Takže vlastně se sypal a díky tomu tam mohl proniknout ten žhavý plyn, který propálil jednak teda to těsnění a jednak potom i stěnu té spalovací komory a byl z toho ten průšvih. Takže lety byly obnoveny až v roce 1988 a současně se zpřísnily podmínky pro povolování startu a to mělo za následek i to, že se nikdy nedosáhlo takového počtu startů jako těsně před tou havárií Challengeru. To bylo těch 9 startů za rok, jak jsem už říkal. Tady vidíte při letu STS-32 zachycení družice Long Duration Exposure Facility. To bylo právě takový typický příklad, kdy to nemůžete nahradit nějakou obyčejnou raketou nebo jiným klasickým kosmickým dopravním prostředkem. Byla to velká družice o hmotnosti asi kolem 5 tun a délce kolem 10 metrů, která nesla velké množství vzorků nejrůznějších konstrukčních materiálů, s kterými se počítalo při stavbě jak družic, tak zejména tehdy už plánované kosmické stanice. A tyto materiály byly tedy dlouhodobě vystaveny působení kosmického prostoru, ať už tedy střídání teplot nebo kosmická radiace, mikrometeoroidy a podobně. A tato družice byla vypuštěna ještě před havárií
před havárií Challengeru a měla být přibližně za rok dopravena dolů, byla dopravena dolů za více jak dva roky, aby bylo možno zjistit, co s tím teda ten kosmický prostor s těmi materiály udělá. V té době se už chystala Mezinárodní vesmírná stanice, která se tak tehdy ještě nejmenovala, ale astronauti už v té době připravovali určité tedy přípravné kroky. Jedním z nich bylo vyzkoušení systému SAFER. To je zase něco podobného, ale zjednodušeného, co měli Američané nebo američtí astronauti při tom zachraňování té družice Solar Maximum Mission. Je to zase takové prostě létací křeslo vybavené 16 tryskami na stlačený dusík, které slouží k tomu, aby v případě, že astronaut ulítne od té mezinárodní vesmírné stanice, aby byl schopen se vrátit vlastními silami zpátky k té stanici a zase se prostě k ní připevnit. Ti astronauti, když pracují venku ve skafandrech, tak se samozřejmě poutají. Poutají se systémem lanek. Vypadá to dost podobně jako takové to automaticky se navíjející vodítko pro psy, no, které mají jedním koncem zachycené za skafandr, připevené pevně ke skafandru, a na druhém konci, na tom, kde je teda normálně pes, tak tam je karabina a pomocí té karabiny se zaháknou za madla, která jsou rozmístěna na povrchu jednotlivých částí té kosmické stanice. Že může se stát, zatím se to tady nestalo, ale mohlo by se teoreticky stát, že prostě tu karabinku blbě zaháknete a když potom prostě uděláte nějaký rychlejší pohyb a nedržíte se aspoň jednou rukou, tak můžete odletět. Když létali pouze raketoplány a astronauti vystupovali z toho raketoplánu, tak ten raketoplán mohl kdykoliv doletět pro toho astronauta. No, s pomocí svých manévrovacích motorů. Ale s tou vesmírnou stanicí prakticky nehnete, nebo nehnete tak rychle, abyste mohl pronásledovat to ulétávajícího astronauta. Takže ten musí být vybaven takovýmhle zařízením autonomním. Ta Mezinárodní vesmírná stanice byla zahájena její stavba v roce 1998, kdy byly vypuštěny první dva moduly. Nejdřív ten ruský modul FGB, to je ten horní, který vypustila klasická nosná raketa Proton. A druhý byl propojovací modul Unity. A tímhle s tím v prosinci 1998 začala ta výstavba té stanice. Tady vidíte například modul, část té příhradové konstrukce, která nese dneska ty velké panely slunečních baterií. A vidíte, že to prakticky zabírá celý vnitřní nákladový prostor. To byly věci, které byly konstruovány s předpokladem, že budou k dispozici raketoplány, aby je dopravili na oběžnou dráhu. Jenže zase přišla další havárie. Havárie raketoplánu Columbia. V roce 2003, 1. února. Ten raketoplán se rozpadl v podstatě nad Texasem a Louisianou ve výšce zhruba 60 kilometrů. Tady vidíte záběry a mapy.
amatérské záběry s televizními kamerami. A tady jedna z trosek, která byla nalezena na Zemi, tady přilba, je to astronauta. A trvalo ještě podstatně déle. V roce 2005 byly teprve obnoveny lety po havárii raketoplánu Columbia. Opět to znamenalo velké teda zpřísnění těch podmínek pro uskutečňování letů. Zejména pak bylo nutno odstranit tu hlavní příčinu, která způsobila tu havárii. Tu havárii způsobilo odtržení kusu izolace, pardon, z té odrazovací nádrže, které bohužel proběhlo v takové době, kdy ještě byla okolo relativně hustá atmosféra. Přestože ta izolační hmota, v podstatě co si jako tvrzená polyuretanová pěna z náplní drceného korku, tak má nízkou specifickou hmotnost, tak právě díky tomu byla velice nebezpečná, ale nikomu to vlastně nedošlo předtím. Protože díky tomu, že byla lehká, tak se velice rychle brzdila. A proto narazila v tomto případě nešťastnou schodou náhod do náběžné hrany, která je kryta takovým prefabrikátem z uhlíkového laminátu, který je poměrně křehký. A ten náraz stačil k tomu, aby v něm udělal otvor odhadem zhruba do 60 cm v průměru, byť to nebyl kruh, ale zřejmě nějaká nepravidelná díra, kterou během sestupu atmosférou pronikl do nitra křídla horký vzduch, nebo přesně řečeno horká plazma, a začala v podstatě tedy ničit tu konstrukci toho křídla, která je zhotovena z hliníkových slitin. V podstatě z čeho si jako dural. A díky tomu prostě se to křídlo nakonec zbortilo a raketoplán celý se rozpadl. Nové starty byly zahájeny letem STS-114, což byl v podstatě zásobovací let pro mezinárodní stanici, která až do té doby, ještě několik letů potom, měla zredukovanou posádku ze 3 lidí na pouze 2 členy posádky. Dlouho bylo dokonce zakázáno lítat jinam než na Mezinárodní vesmírnou stanici, protože v případě, že by byla zjištěna neopravitelná závada na té tepelné izolaci, mohli ti členové posádky raketoplánu zůstat v bezpečí na Mezinárodní vesmírné stanici, zahodit svůj raketoplán, který by byl zničen tím, že by se navedl někam prostě zřejmě nad Jižní Pacifik, a jiný raketoplán s minimální posádkou by pro ně přiletěl. Muselo by se samozřejmě počítat s tím, že ten další start dopadne dobře a že se nebudou hromadit podle Járy Cimrmana nikoli v dole, ale na Mezinárodní vesmírné stanici astronauti. Proto byl zrušen i poslední plánovaný opravný nebo udržbářský let k Hubbleovu dalekohledu, ale nakonec přeci jen jako tlak astronomů a zkušenosti NASA, že už prostě jako
ta pěna je dost dobře vyšolíchaná a že by bylo možné prostě zorganizovat i v tomto případě záchranný let. Ten druhý raketoplán byl v době startu ST-125 připraven na sousední rampě. Takže by bylo možno pro ně přiletět i v tomto případě, kdyby nebyli na Mezinárodní vesmírné stanici. Tam jde totiž o to, že pokud by nebyli na Mezinárodní vesmírné stanici, měli by problémy s tím, jak dlouho jim vydrží zásoby. Zejména, jak dlouho prostě jim vydrží třeba patrony s hydroxidem lithným na odstraňování oxidu uhličitého z ovzduší kabiny raketoplánu. Nicméně se to povedlo, byl tam taky astronaut Crystal, který vezl sebou, jak víte asi všichni, výtisk Nerudových písní kosmických a pak je tady zase věnoval zpátky astronomickému ústavu Akademie věd. Tady právě vidíte toho Feustla při opravování Hubbleova dalekohledu. Zatím poslední start, a můžu teďko dodat i přistání, byl let STS-131, který dopadl dobře, přistáli na čtvrtý pokus dneska odpoledne s předstihem 2 sekund proti letovému plánu na Kennedyho středisku na Cape Canaveral na Floridě. A tady vidíte start, je to poslední noční start raketoplánu v programu STS vůbec. Tady vidíte část, teda je ta jeden záběr z výstupu astronautů, je to astronaut Mastrakio. Při těch výstupech ti astronauti zejména vyměnili vyčerpanou nádrž s kapalným amoniakem za novou, ale věc se zcela nepovedla. Ta instalace sice proběhla v pořádku, ale nepodařilo se tu nádrž uvést do provozu, protože se zasek nebo zadřel, prostě nepodařilo se otevřít ventil u dusíkové nádrže, která je mimo tu amoniakovou nádrž, která slouží k natlakování celého toho systému. To je ten problém prostě zacházení s kapalinama v bezdíži, protože třeba nevím, většina těch systémů, v tomto případě u toho amoniaku kapalného je to přesně tak. Máte nějakou kovovou nebo z jiného pevného materiálu nádrž. Uvnitř té nádrže máte pytel z nějaké plastické hmoty, v tomto případě z teflonu. A mezi stěnu té nádrže, tu kovovou a ten pytel, fouknete stlačený plyn při nějakém tlaku potřebném a tím vlastně z toho pytle potom tu kapalinu vytlačujete ven. Počítá se s tím stručná budoucnost, že do konce finančního roku 2010, který končí 30. září, se mají uskutečnit ještě 3 starty raketoplánu. V polovině května by měla startovat Atlantis k letu STS-132 a hlavním užitečným zatížením v nákladovém prostoru, které už tedy jako je na rampě, je ruský modul MIM, malý ispytatelný modul, který by měl být připojen k té stanici. V
koncem července má startovat nejmladší raketoplán Endeavour k letu STS-134. Tam vidíte, že je to přehození to pořadí s vědeckým přístrojem AMS, což je Alpha Magnetic Spectrometer, který v podstatě má za úkol hledat případné projevy anihilace antihmoty v našem vesmíru. Byl už jednou nahoře, byl vlastně jako jakýsi předprototyp během jednoho krátkého letu raketoplánu, zhruba 14-denního. Tady by měl být nainstalován trvale na Mezinárodní vesmírnou stanici. Zatím jsou s tím trochu problémy, protože ještě je dokončováno jeho testování v Holandsku, kde byla ta hlavní část postavena. A mimochodem, ten už zmiňovaný astronaut Feustel bude jedním ze dvojice astronautů, kteří by ho měli instalovat na tom povrchu Mezinárodní vesmírné stanice. Poslední start by se měl už skutečnit v polovině září. Bude to raketoplán Discovery, STS-133. A v nákladovém prostoru bude mít italský nákladní modul MPLM, který bude ale upraven tak, že bude mít dodánu protimeteorickou ochranu. A na rozdíl od předcházejících letů, kdy ten MPLM se s věcmi určenými k dopravě na Zemi, případně s nějakým odpadem, vracel v nákladovém prostoru raketoplánu na Zemi, bude tentokrát ponechán na té stanici a bude sloužit jako další skladový prostor pro provoz té Mezinárodní vesmírné stanice. No jak jsem říkal, do toho 30.9. by měl skončit provoz raketoplánu. Zatím Amerika nemá díky Obamovi nemá vůbec naději na to mít v dohledné době svoje pilotované kosmické lodi. Protože i rozpracovaná kosmická loď Orion, která měla být svým způsobem pokračovatelem amerického pilotovaného kosmického programu, a která měla v nějaké teda vzdálenější budoucnosti na konci tohoto desetiletí, ale spíš někdy v polovině příštího desetiletí, sloužit i k návratu Američanů na měsíc, tak to všecko bylo vlastně posláno k ledu, přestože třeba řada technických experimentů prováděných při posledním letu raketoplánu souvisely už vlastně se zjišťováním určitých technických dat pro Orion a nebyly škrtnuty z toho provozu, z toho plánu letu STS-131. Tak v podstatě prostě je to k ledu daný. Ale je tady určitá taková, řekněme, mírná naděje, i když já jsem trošku skeptický. Obama chce, aby transport mezi Zemí a oběžnou dráhou nezajišťovala NASA, že NASA má dělat základní výzkum, ale že by to měly zajišťovat komerční firmy. Je tady určitá taková naděje v tom, že už zhruba 5, skoro 6 let běží program CTS, CTS, Commercial Transport Services. Byly vybrány 3 firmy, které dostaly určitou pobídkovou částku od NASA, která umožnila nastartovat jejich vlastní a jimi samotnými financovaný výzkum a vývoj transportních lodí, které byly ale koncipovány jako nákladní lodě
co si jako třeba nevím, ruské progresy, nebo řekněme ta evropská ATV, nebo japonská HTV. No. Ale jedna z těch firm odpadla, protože neplnila v podstatě harmonogram dohodnutých kontrolních vlastně revizí toho programu. A další dvě se dostaly už do stádia, že by letos, nejpozději příští rok, měli vyzkoušet už při letu do vesmíru ty svoje projekty. Je to firma SpaceX s lodí Dragon a nosnou raketou Falcon 9 a Orbital Science Corporation, která vyvíjí podobnou loď, obě dvě v nákladní verzi. Ale ten Dragon koncipovala firma SpaceX tak, že se dá, respektive, že se počítá s tím, že by mohla létat jako pilotovaná loď pro 6 osob. Jinak, raketoplány sice odcházejí, ale 24. dubna letošního roku má startovat raketa Atlas 5, která má vynést na oběžnou dráhu mini raketoplán amerického vojenského letectva, který by měl uskutečnit několika týdenní let a potom automatický návrat na Zemi. Takže tohle je taková jiskřička naděje, že přeci jen jako raketoplány sice odcházejí, ale doufejme, že ne natrvalo. Protože bez takovýchto systémů, byť na novější bázi, já si nedovedu představit další rozvoj pilotované kosmonautiky. Děkuji za pozornost. Spojené státy, Rusko, Evropa, Čína, Japonsko, Indie, každý stát si hraje na svým písečku. Nemohli by se spojit? Ono je to dost obtížné, takhle. Chtěl bych říct tolik, že na řadě projektů všechny tyhle ty mocnosti spolupracují. Dokonce i Čína. Ale Čína, řekněme v tom ohledu, že nabízí komerční služby při vypouštění družic, které nemají vojenský charakter. Dejme tomu pro řadu amerických firm provozujících kosmické telekomunikace, to znamená ty systémy geostacionárních telekomunikačních družic, už vypustila kolem 20 družic. No. Co se týče Indie, tak Indie třeba, můžu říct konkrétní spolupráci mezi Evropou, USA a Indií v oblasti kosmonautiky. Všechny tyhle tři partneři se spojili na indický družici měsíce, pro výzkum měsíce Chandrayaan 1. Američani tam dodali jeden velice zajímavý přístroj pro mineralogické mapování měsíčního povrchu. Evropa tam dodala další přístroj. Co se týče Evropy, Ruska a Japonska, Kanada ještě navíc, ti všichni jsou partnery, víceméně tedy skoro rovnoprávnými partnery na mezinárodní vesmírné stanici. Třeba, nevím, teď se nebudou létat raketoplány a vlastně už, nevím, od loňského roku, zajišťují Rusové pomocí svých kosmických lodí Soyuz, samozřejmě za úhradu finanční, zajišťují dopravu amerických astronautů na tu stanici a zase dolů na Zemi a současně ty jejich sojuzy
jsou připojeny k té mezinárodní stanici jako záchranné čluny. Samozřejmě se na to platí. V podstatě tedy do poloviny příštího roku se platí 51,5 milionů dolarů za jeden lístek tam a zpátky. Jo? A od toho od poloviny roku 11 do poloviny roku 13, to je zatím podepsaný kontrakt s Federální kosmickou agenturou ruskou, to bude 55 milionů za jeden lístek. Jo? Takže ta spolupráce, řekněme, je tady i v tomhle ohledu. Řada třeba evropských a amerických družic, většinou tady v tomto případě vědeckých, anebo právě těch stacionárních telekomunikačních družic, jsou vypouštěny v Rusku. Jo? Poslední, třeba, nevím, jedna z posledních družic, která bylo evropská, která byla vypuštěná v Rusku. Jo? Takže ta spolupráce tady skutečně je. Jo? Ne, že by nebyla. Pochopitelně takové záležitosti, které jsou vojensky citlivé, jako třeba špionážní družice, třeba poslední je Kosmos 2456, tuším, že to je, už jsou těch čísel strašně moc, takže už se to člověk poplete. Navíc ten doktor nám taky pracuje. Tak samozřejmě tam ty prostě k tomu si nikoho cizího nepustí. No? Ale ta spolupráce mezinárodní tady je. Jediný, kdo teda patří do kosmického klubu a kdo prostě jako, nebo ta do kosmického klubu, který prostě jako je naprosto separátní, je Irán, který už vypustil vlastní raketou vlastní družici. Severní Korea, ta je taky prostě v tomto ohledu s nikým nespolupracuje. Teda takhle. Spolupracuje, ale spolupracuje s tím Iránem, který mu dodala prostě dost velkou technologickou základnu pro vývoj, pro stavbu vlastních iránských raket. Ty Severokorejci se pokusili už vypustit svoji družici, svoji raketou, přestože tvrdí, že se jim to povedlo, tak všichni říkají, nic jsme na oběžný dráze prostě neviděli. Jo? A v podstatě teď je to tak obšancovaný, že je naprosto vyloučený, prostě, že by něco ušlo pozornosti, když jste schopni tam detekovat 10-centimetrový kousek plechu, který se nám někde potácí. Jo? Jižní Korea. Ta, řekněme, pracuje teď na vývoji své vlastní nosné rakety. Rusové k tomu dodali první stupeň. Ten první pokus se nezdařil, protože se špatně provedlo oddělení druhého stupně od prvního stupně. Ten první stupeň ruský pracoval jak hodinky. Jo? Vyrobený u Chruničovových závodech. No teď asi před třema nedělema do Pusanu přiletělo letadlo, který tam přivezlo druhý exemplář toho prvního stupně a teď koncem května by to měli Jihokorejci zkusit znova. Jo? A spousta dalších zemí, které nemají svoje nosné rakety, buď na těch nosných raketách pracuje, typický příklad je třeba Brazílie, která vyvíjí svoji nosnou raketu. Navíc třeba Brazílie spolupracuje velice úzce s Rusama a s Ukrajinou, že z jejich kosmodromu Alcantara, který je prakticky přesně na rovníku, by Ukrajinci mohli vypouštět svoje nosné rakety. Stejně tak třeba spolupráce v oblasti vypouštění raket je mezi Evropskou kosmickou agenturou, nebo přesně řečeno teda mezi společností Arianespace, nebo Arianespace, jak chcete,
jestli to chcete spíš francouzsky číst, a ruském na vypouštění raket typu Soyuz z francouzské Guajány z kosmodromu města Kourou. Jo, ty mají startovat, první starty se mají uskutečnit ještě koncem letošního roku. Takže vidíte, že prostě těch spoluprací je tady, jak říkají bratři Slováci, neurekom. Je fakt, že díky pokroku vlastně v robotice všeobecně, tak celá řada věcí, které řekněme ještě před nějakými 10-20 lety nemohly automatické sondy třeba v planetárním průzkumu dělat, tak jsou schopni teď dělat v podstatě ti kosmičtí roboti. Příklad třeba ta vozítka MER Spirit Opportunity na Marsu. Dřív třeba, nevím, když byly lunochody, tak byly problémy i s tím, že vlastně ta reakční doba byla asi 3 sekundy, takže se několikrát třeba stalo, že teda málem havarovali. Ale dneska, když prostě máte ty marzochody, řekněme, když se použili tu analogii, na Marsu, tak tam prostě nějaký takový řízení prostě ze Země nepřichází dost dobře v úvahu, protože v tom optimálním případě máte ten reakční čas, to znamená doba, než přijde třeba, nevím, televizní obraz z té sondy na Marsu do pozemního střediska, ten člověk na to reaguje, vyšle nějaký povel zpátky, tak když se tenhle dvojitá cesta vykoná, tak to máte minimálně kolem 20 minut. No? Přitom tady prostě to vozítko bylo schopné, když se mu naprogramovala nějaká cesta, tak byl schopen v podstatě tedy v mezích svých schopností rozlišení byl schopen prostě vyhýbat se nějakým překážkám. Že to nešlo úplně, je příklad toho Spiritu, který nakonec vjel do čehosi, co by se dalo nazvat tekoucí písek, zabořil se tam a sednul si břichem na balvan. A z toho balvanu už se nedokázal vlastně vyhrabat. Samozřejmě, že velice, řekněme, nějaké složité experimenty nebo složité zkoumání, které potřebujete měnit podle dosažených výsledků, dost dobře nelze 100% udělat jenom automatickou sondou. Ale pokud se získané informace diametrálně odlišují od toho, co se očekávalo a na co bylo vybavení té sondy připraveno, tak máte smůlu. Musíte poslat sondu další, která bude tohle zohledňovat. Ale samozřejmě, když tam bude ten člověk, tak ten bude mít podstatně více možností na tu naprosto nečekanou situaci nějakým způsobem reagovat. Pochopitelně, platíte za to tím, že na rozdíl od těch automatů, ten člověk je strašně poruchová záležitost. No? V tom smyslu,
že musíte mu zajistit celou řadu podmínek, aby z toho udržel vůbec při životě. No? Takže každopádně tady bude nutný nějaký vyvážený mix těch, řekněme, automatických prostředků na průzkum vesmíru nebo třeba sluneční soustavy a toho, kam prostě se vydá ten člověk. Podle mě třeba ten let člověka na Mars je v současné době velice, řekněme, teď mi chybí slovo, ale v podstatě, že existuje jedna obrovská neznámá, kterou je třeba vyřešit předtím, než vůbec člověk bude moct reálně uvažovat o letu na Mars. A to je otázka případného života na Marsu. Protože pokud tam bude existovat život, tak tím se vám situace strašně zkomplikuje. Nejen řekněme z důvodu nějakého etického, máme vůbec právo ovlivnit mimozemský život tím, že tam přijde život pozemský, ale i řekněme z důvodu bezpečnostního, nebude ten mimozemský život nebezpečný životu pozemskému. Dneska nevíme, dneska nemůžeme se 100% jistotou říct, že na Marsu není život. Soukromá firma v Americe provádí nebo chce provádět turistické lety. Ale přesně řečeno, ona je... ...se startem z riskového letadla. Jo. Jestli by se tyhle ty lety nedali použít ve větším měřítku. Protože to, co je, ta spálí zbytečně moc kyslíku, než se dostane ze Země do stratosféry. Takhle, o tom se právě jako uvažovalo v těch studiích předtím, než se začal stavět ten raketoplán, jak ho známe. Tam v podstatě měl být ten první stupeň, který měl používat náporové, proudové motory a tak dále. Ale to, co zatím postavil Bertrand pro Bransona, který je mimochodem ta britská firma, brutálně americká firma, to je ten, který vyvíjí to letadlo a ten, co to bude provozovat, je Virgin Galactic, který je původem britský, ale to je nepodstatné. To jsou krátkodobé skoky do vesmíru, při kterých ten návratový modul, nebo prostě ta řekněme ta kosmická část, ta Spaceship 2, se vrací do atmosféry velice nepatrnou rychlostí. No? Ona se téměř prostě zastaví v tom vrcholu toho letu, někde kolem 105-110 km, a začne padat volným pádem dolů. Takže ta rychlost na tom vrcholu je téměř nulová. Zatímco, když letíte po té oběžné dráze, když tam máte zůstat, já nevím, 14 dní nebo i den, tak se vracíte do té atmosféry rychlostí přibližně 8 km za sekundu. A to je ten největší problém. No? Že vy musíte vybavit to zařízení, které se má vrátit zpátky na Zemi, a to neporušené, musíte vybavit tepelnou ochranu. To právě ten Spaceship 2 de facto vůbec nepotřebuje. Ten potřebuje akorát prostě nějaký konstrukční materiál, který vám přežije to, co přežívají normální nadzvukový supersonický tryskový letadla, to vojenský. To znamená prostě nějakou konstrukci, která vydrží 300-350 stupňů Celsia. Zatímco tady máte teploty kolem 1800 až 2000 stupňů Celsia. A to je obrovský rozdíl, protože přitom se vám jakákoliv kovový materiál běžný
se vám prostě roztaví, titán, hliník a tak dále. Přistávací rychlost, alebo startovní hmotnost. No a ta startovní... Dneska letadlo, které už má nosnost 250 tun, to tam lija. Jo, pořádku. Kdyby vysla nějakou raketu do stratosféry, tak se ušetří. Vazdušný start, to je projekt Vazdušný start, který v podstatě teda počítal s tím, že by letadlo, ať už teda Mria nebo jiný Antonov, vynes něco do té výšky 10 km, tam to vypustil a ta raketa pokračovala dál. Nic nového pod sluncem. Tohle se provozuje už velice dlouho. A sice v Americe nosná raketa Pegasus. Různý varianta. Ne, ze stíhačky. Je to z Lockheedu L1101. To je v podstatě teda dopravní letadlo střední třídy. Jo? Ani ne takový super velký. A to v podstatě vám vynese zase do výšky něco přes 10 km okřídlenou nosnou raketu, která je sice třístupňová, ale prostě má už teda jednak nějakou rychlost a jednak výšku a odtamtud pokračuje už s svým raketovým motorem sama. Samozřejmě ta velikost nákladu, já vám teď neřeknu úplně z paměti, jaká je přesně nosnost, ono to závisí taky na tom, na jakou dráhu potřebujete, a jsou to stovky kilogramů. Jo? Takže tohle už tady taky je. Jo? Ale jde o to, že si musíte uvědomit jednu věc. Ten raketoplán, co teď odchází, pro těch 7, v nouzovém případě až 10 lidí, jo? Má startovní hmotnost 2200 a něco tun. Jo? A když byste ho teda zvednul, řekněme, do těch 10 kilometrů, jo, tak pořád to bylo minimálně, a dal mu prostě rychlost třeba nějaký trojnásobek rychlosti zvuku nebo něco takového, tak to pořád budou stovky tun, který byste tam musel dopravit. Já jsem se chtěl zeptat, vzhledem k tomu, že vlastně raketoplány končí a nějakým způsobem se vytvořily takové nějaké diskuze ohledně toho, jestli by nešlo použít pozůstatky z toho sovětského raketoplánu, Luisumu, třeba tu nosnou raketu Energie. Jaký na to máte názor vy? Takhle. V podstatě by to znamenalo i v Rusku začít úplně znova. Jednak ta energie už tedy odpovídá době svého vzniku, to znamená 70. léta minulého století. A výrobní prostředky pro to nejsou. Ten raketoplán sám o sobě má, řekněme, stejné nedostatky nebo stejné problémy jako ten raketoplán americký. Až nakonec, když se na to podíváte, tak to bylo dělané velice podobným způsobem. Čili jediná možnost je skutečně prostě začít znova a někdy v budoucnosti prostě až na to bude politická vůle na základě toho finanční prostředky, tak bude nutné prostě postavit něco, co by jistým způsobem umožňovalo podobné výkony, jako umožňovalo raketoplán, spíš něco lepšího. Ale vracet se k tomu, co bylo. No nevím, taky se hovořilo o tom, a proč by se nemohli stavět znova Saturny 5, no, pro ten let k měsíci. No? A to všecko prostě jako bylo smeteno ze stolu s tím, že obnovení té výroby by přišlo téměř stejně jako vývoj nové raketové techniky,
což je mimochodem to, co velice vágně nadhodil v řadě svých vystoupeních i Obama, jo? Tak že prostě jako bude třeba udělat ne návrat k technice, která byla kdysi, takový návrat byl do jisté míry Orion, ale prostě začít pracovat na nových koncepcích kosmonautiky. V tomhle tom třeba s těmi argumenty toho Obamy souhlasím, jenom se obávám, že bude moc do toho kecat, když tomu nerozumí. Je to tak, že jo?